Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 15. 35. 10. 47. 38. 65. 13. 9. 26. 67. 53. 20. 59, 34, 11, 29, 23, 51, 8, a číslo 45. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Osm, devět, šest, dva, sedm a šest. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.